vyhrál na 14. ročníku poháru starosti obce Dobré. Sportovci, vážení hosté, z Polské republiky a ze Slovenska, všechny vás si pozdraví a přivítat tak, jak to dělají. A už vám chci jenom vzat, abyste dnešní soutěž zvládli do zranění, hlavně abyste bojovali a žijeli se po tom životě, kdy si to dělají. Takže přeji vám úspěšný den. Slavnostně za zahájení a přeji, ať vyhraje opravdu.